Milí mládežníci z Čech, z Moravy, Slezska a Slovenska, chtěl bych vás pozdravit z tohoto nádherného finského města Lahti, které je momentálně krásně zasněžené, vidíte místní jezero a přístav, kde připravujeme letní kongres mládeže. No v létě se tady bude procházet už 2000 mladých lidí z celé Evropy a věřím, že to bude úžasný kongres, týden, na který nezapomeneš a který bude pro tebe požehnáním i v poznání nových lidí, v poznání Pána Boha a této krásné země. Tak přijmi pozvání a nezapomeň se přihlásit. Věřím, že to bude stát za to. Ahoj.